Blíží se nám léto a tak by to chtělo něco dobrýho, co si můžeme dát třeba venku, na zahradě. Ostatně já to dělám i v zimě. Když máme oslavu, tak udělám takovouhle mísu plnou výborného těstovinného salátu s tuňákem. Ten mám moc rád, ten si dám. Takže jsem se strašila Jirkovi do chuti. Tak jdeme na to. Jirko, prosím tě, jeden celý bílý jogurt. Tak. A jednu celou zakysanou smetanu. Já k tomu přidám 2 lžičky majolky. Šup tam s ním. Tak. Zakápneme citronovou šťávou. Vezmeme si lžíci. Vždycky to promícháme na takovou kašičku. To je takový základ. Ono se to pak špatně míchá, když už jsou tam těstoviny a ostatní ingredience. Tak, teď tě poprosím osolit, opepřit. Používám na to bílý pepř, aby jsme tam neměli ty černý zrníčka od černého pepře. Míchám. Osolíme, opepříme. Teď tam prosím tě vrhni uvařený těstoviny. Na tom vůbec nic není, uvařili jsme v osolné vodě s kapkou oleje proti slepení. A můžeme míchat a já ti tam budu přidávat další věci. Tak, až se nám hezky ta naše šťávička nalepí na ty těstoviny, tak tam přidáme toho našeho tuňáka. A já tady nakrájím šery rajčátka, hezky na půlky. Toho tuňáka už můžu dát. Můžeš tam dát, jsou to 2 malá balení. Používám ve vlastní šťávě. Přidáme kukuřici. Tak. A přidám tam ty šery rajčátka. Nějaký si necháme na ozdobení, můžeš míchat a já ještě nakrájím jarní cibulku a tomu dodá takový ten dobrý šmak, jak se říká. Přidám, s tou nešetřím, to se nedá nic kazit. Máme to? Tak a můžeš mi tam trošku nandat, prosím. Tak já tam přidám tu jarní cibulku, protože jíme přece jenom i očima. Můžeš tam dát trošku těch nakrájených rajčátek na ozdobu. A protože vím, že máš rád ty vajíčka, tak ti tam dám na ozdobu ještě 2 vajíčka. Já zase rozdobím. Ty mi tam dáš určitě ty rajčátka. Šup. Tak a máme hotovo. A vy se do toho můžete pustit s námi.